Ale já jsem mimochodem dneska, když jsme u toho PVčka, tak mi dneska přišly kódy na Jurika a na tu Anívku. Mám 40 kódů potom na rozdávání od Riotu. 40. Mám 20x Anívku a 20x Jurika tuším. Myslím, že to je Jurik. Takže vymyslím nějaký způsob, jak budeme rozdávat skiny a na dalších streamech už možná budeme co rozdávat. Dámy a pánové, mám pro vás giveaway o 3x Spirit Blasem Jurika plus exkluzivní emeraldová chroma. Kdo se chcete zúčastnit, tak pište dolů do komentáře vaše jméno. Já 3 vylosu. Mějte se báječně, užívejte video. Zatím. Co oni tam mají? Musíme si víc projet ty čempy. Jako, dobře, tohle je asi blbost na Lee Sina. Ten shield tuhle hru nepotřebuji absolutně vůbec, takže tuhle hru asi nepřipadá moc nic jiného než red, no. Bohužel, je to tak. Co dělá red smite? Teďka dává slow a damage, blue smite dává movement speed, když vylezeš z chřoví a hitneš monstra předtím, ho zabiješ teda. A zelený je víc defenzivní, ten dává shield a tenacitu. Zdravíčku Jardo, já jsem tě tady předtím viděl, jak jsi tam hodil toho členu za předtím streamem. Moc děkuji za toho legendáry, se šéfe, jak ho tady ještě hodím. Vy to máš vůbec měsíců, tyka šéfe? Vy to máš taky strašnou raketu, ne? Já na mé přísám, že se musím podívat. To bude 30, kolko? 37. 37 měsíců máš, to je insane. Už je pěkná doba, to je pořádná doba, no. Jak zvánete 37 měsíců, tady být s takovým ocasníkem, jako jsem já? I don't know. To mi někdo musíte vysvětlit, dámy a pánové. Doufám, že tady nápadně prolezu. Enemy frzba, to nevypadá dobře. Nevypadá vůbec dobře. Jak ona už to musí hotový, ona bude už na golemech, pravděpodobně. A nebo už na topu. Pomalu se plazím, jsem ještě strašně daleko, šéfe. Dobrý, dobrý. Ona půjde k vlkovi, teda klkovi, ke krabovi, nebo čeká v křoví. Bude šla. Ale nebude čekat mě teďka ten týpek, tak žádu. Nebude čekat mě, kamaráde. Oh, wow. Taky flash ne, takže je to jedno, byl to kill za kill, ale já jsem musel prostě, já už jsem úplně, co se stane, ale Ornn ustál víc, než jsem chtěl, každopádně na tomto pustyka může dělat, co chce, takže to asi pojde. Mě tak napadá, vidí enemy tvého peta, když jde daleko za tebou? Dobrá otázka, myslím si, že ne, ale ty kokso, nevím, jako, hej, možná jo, maybe to někdo čet, ne, jakoby nevšiml jsem si toho za těch pár her, co jsem zatím hrál. Na to se můžeme podívat. Tak z našeho testování jsme zjistili, že vlastně pokud nevidíte toho čempa, tak nevidíte ani to zvířátko. Poklepejte, hej, máme to rozčile, když to mnou chodí. Můžem? Mohli jsme klidně ještě požádat, jestli to napušuje, ale já se toho nebojím. No šéfe. Dobrý. Tam nejedu. Tam nejedu. Ani náhodou. Asi musíme smajky tak cooldown reálně, protože jakoby potřebujeme co nejvíc farmit. Ale teďka jsou podle mě zvýhodnění možná těch jungleři, co fakt jako non-stop farmy, protože budou mít smajt nastakovaný strašně brzo. A zalít se na tak jako rychle smajt jako nebudu mít nastakovaný. Podle mě je tady taky drda, šéfe. Ale jakmile to pušneš, tak já z toho půjdu taky. Si to riskám, no. Dám jí ho. Jo, on to, aha. On to úplně takhle jako nahrotil. A taky drda tady bude. Ale má pětku. Už je celkem dobrý. Kaput. Tak to není dobrý. Tak to lžu a kecám. Já to neotravuji. Tam mi asi hodně chce, co? No, tak to sorry. To jsem úplně reálně nečekal, že se to, že ten týpek to prostě takhle forsne a prostě půjde back. Možná ten týpek jako nemohl jít back. Ten Ornn nemohl jít back. Ten tady musí být přece, to mi neříkej ten kdo. Je tady, je tady. Když ho skýneš, tak ho možná můžeme nějak. Možná takhle jako můžeme, no. Můžeme mu to oplatit tady trošku. Dobrý, parádis. Pro jistotu, hej, co tady zase tady ta holka dělá? Dobrý, jako má ultu. Ty kokso, tak to bylo hodně laky. Ne, ho tam doletělo. Hej, normálně, já bych šel, kdybych to tam letělo. Já bych normálně letěl, jako další smite nemám, no, bohužel. Hej, dobré, ale dobrá spolupráce, super, no. Jako by nás teďka podle mě reálně rozjel, no. Nebo ne, myslím, že ne. Jestli u tebe skočí, tak já půjdu, ale do té doby... Hej, dobrý. Dobrý, paráda. Já jsem fakt sorry, že jsem nešel dřív, já neznám teďka limity. Teďka se fakt úplně... Au. Igniteová karma přišla, sorry. Tam jsem nemohl jako, tam jsem jako dostal outplay, nešlo nic. Prostě jsem dostal ignite a nazdar. Nevede mi ta holka náhodou tady ty vrejty? Jo, počkej, ona takhle jo. Aha, ona takhle. Dobře, já mám 600 smite a ona už má 900. To byl asi dobrý nápad, co? Dobrý, asi dobře, já jdu. Dobrý, já běžím, no stres. Dobrý. OK. Dobrý, OK, beru. Beru na vědomí, jo, jdeme dál. Počkám všechny killy v týmu, já jsem to ani neviděl.
jsem tady možná nějaký ty killy už mohl nechat, že? No. Já když vidím killy, tak já neznám bratra. Já prostě kradu. Já prostě vezmu všechny killy světa. To je poprvé, jsem řekl, že kradu, že? Já nekradu, já jenom je secure, nebojte se nic, co na tom mi udělá tata. Já nějaký tady šéfe běžím. Ten pigl špatný ten, že? Počkej, to je, počkej, automaticky je... Počkej. Jak jsem pingnul ten, co jsem pingnul? Lucifix. Já jsem pingnul... All in, protože jsem zvyklý na to dávat jako pravá jakoby jakákoliv a u nějakých tam tyká víc, tak tam občas kliknu jiný. Aha, dobře, ano, taky dobré. Takže místo on my way občas budu pingovat all in, anebo budu pravděpodobně pingovat ještě push, no. To je taky možnost. Šefe, co máme na midu? Vlada on is asistama chudáka, že bych... Kam jsem se čuměl tyka? Kam jsem to koukal? Jak jsem tuhle mohl mysnout, halo? Jaký běžím šéfe k tomu topu? Návku je? To tě šlechtí, že si ho nechal? To tě šlechtí? Myslíš, že ho to disconnectlo nebo to jenom jako trolí? Jako já bych ho asi zabil, šéfe. Já nevím, jestli to. No, ej, trolil. On fakt trolil. On fakt trolil, on prostě zkusil. Jsem si chvilku říkal, já to když ani nevím, tak se přiznám. Já si nejsem jistý, jestli když vás to kikne, tak jestli nejdete po prostředku té linky, jestli nejdete jakoby tady, jestli jdete jako takhle bokem, že jestli vás to vezme jakoby tou nejkratší cestou, že vás to prostě plikne do té báze a jdete nejkratší cestou, a nebo jestli prostě jdete prostředkem vždycky. To bych kecal. To už se netrefilo. Dávaj. Wow, to se netrefil. Jaj, a já jdu taky, sice omylem, ale to nevadí. Stůj! O, tady to jde. A vezmu tady všechno. Všechny pouklikáme, ten flash byl navíc, jo? Ten flash byl takovej contentový flash, no to vůbec nevím. Jsem chtěl dát to večko úplně na všechny a to bylo jako, že brutálně navíc, nevadí. Jako je jich tady trošku moc. Wow. Pojď sem, šéfe, ty jsi. Já myslím, že nejskočím, on mi potom odešel. Kdo je Karel druhý, o tom ještě nevím. Charles the second, to hnedka ukážu. Hej. Charles the second, prosím, that's him. A kdy byl Karel první? Karel první byl předchozí vysavač, který potom šel na reklamaci a když ji jakoby uznali a už jsem se potom nechtěl patlat s tím, tak jsme koupili novej a lepší ještě. Já si pamatuju, my jsme měli robotický vysavač, já nevím, kdy to bylo, tak 15, 16, 17 let zpátky, něco takovýho měl robotický vysavač. A už tehdy jsem byl strašně rád, protože jsem jako většinu času vysával já a miloval jsem to, ale pak jsem nějak na to nevím, pak jsem to nějak nehrotil, já jsem to neskytl. Mám stejně gáčko. Tak nevím, proč nepršilo všichni. Nemám pádu, asi všichni řekli, že když já jsem byl u všech killů předtím a jopla, to je moje totiž, hehehehe. Neboj, jsi taky můj kamaráde. Tak parády. Tak jsme si teďka udělali radost taky, no, asi před třeba měsícema. A je to fakt skvělá věc. Nemusíte vytírat, nemusíte vysávat, nemusíte dělat nic. Všechno to udělá za vás.